teď si pro vás připravila základní škola Kořenov divadelní představení, úryvek z pohádky Lotrando a Zubejda. Takže po tomto krásném představení musí přijít obrovský aplaus pro ty naše děti, které jsou tady dnes poprvé a představí se vám v krásné pohádce. Takže já je za chviličku pozvu na jeviště, pak si dáme dvě skladby s kapelou VHS a přijde zpívání dětí z mateřské školky s panem Zdenkem Svěrákem. Daleko, předaleko, v zemi horké jako plotna, za pouští písečnou, u moře Sargasového, je sultánství solimánské. Tam vládne sultán Solimán. Má velké břicho a velké starosti. Se svojí dcerou, krásnou, ale nemocnou, princeznou Zubejdou. Tak se na ní podívejte, pane Lustigu. Chřadne, bledne, hubne. A to se má vdávat. Jeden kolega sultán by chtěl. Bohatý, má 6 žen. Ale jestli bude takhle bledá jako chcípáček, pochybuji, že on bude mít zájem. Děcka, ne. Tak to ne. Halí, halí, pro pána krále, my dva jí máme uzdravit. No, proto vy tady. Halí, kamaráde, co to povídá? Mami. Na léčení jsou tady přece doktoři. Doktoři. No, on doktor, on má před jeho jménem dr. Panenko skákavá, jaký pak já jsem doktor? Vždyť já jsem obyčejný drvoštěp. Drvoštěp nebo dr, ne, to je jenom. Ale ne doktor voštěp, ale drvoštěp, on dřevorubec. Čemu asi myslíš, že jsou všechny tyhle ty fidlátka? Co? To. Princezně chybějí 3 obyčejné věci, říkala ta chůta. 3 věci. Myslel jsem, čím ukážeme, jak za to umíme pořádně vzít. Mají to tady zarostlý, hanba povídá. V takovémhle baráku se drží vlhkota, plíseň, houba a škvořit. Kam nechodí slunce, tam chodí doktor. Co kdyby se... Ale vzal bych to pořádně. Žádný pyžlování. Lepší než almužna, lepší než lup. Je byla dvojmužna, ostrý má zub. Jdi na to s fortelem, nedři se moc. Ať se s tím poperem, než bude noc. Ať se s tím poperem, než bude noc. A teď si možná říkáte, to už není žádné šolichání. Teď už Lotrando se sakramensky pracuje. Inu, asi pochopil, že jsou v životě chvíle, kdy to bez práce opravdu nejde. A že, ale to jen tak mezi námi. Ne všechny rady rodičů bývají vždy moudré. Chuvo, Lama, pojď se podívat, co to tu voní? Udělali nám tady pěknou paseku. Co by vonělo? Dřevo a smůla. Ne, ještě něco. Jestli vám to nebude ten můj chleba s tvarohem. Ten tvaroh totiž, čím je starší, tím víc voní. Dej mi kousnout. Princezna, a loudí o jídlo, tak to tady ještě nebylo. Tak si pojď pro něj, kousneš si a stejně to vyplivneš. Ine. Teda drnec, tohle ty vypiješ, všecky stromy na Maděru, co až to uvidí náš sultán Solimán. Plácená! Doktoři, zlatíčka moje, ona papá.
ona nepapá. Ona se nadspává. Co by to našli za recepis? Jednoduchá věc. Kam nemůže slunce, musí doktor. Já to věděl, ale dáme mladý to nechlodí. Volejte sláva a tři dny se radujte. Volejte sláva a pět dní se radujte. Řekl jsem tři dny se radujte. A tři dny se radujte. Základní škola Kořenov a děti s pohádkou Lotrando a Zubejda. Tak přivítal mateřskou školku Kořenov za doprovodu Zdeňka Svěráka. Připravili jste pro vás tři skladby. Není pravda, že jsme si připravili tři písničky. My se vidíme prvně v životě, že jo, děti? Nic jsme si nepřipravovali a já, to jsou takové písničky z dávných dob a já už je ani neumím, když radosti není dosti. Thank you.
nekli ušní polce, štěstí to zas nekli, ještě ne, to zas nekli, ušní polce, címe hajně. Neplačte, nevyšli, že nemáte babičky. Co pak si vás nehýčkám? Já jsem vaše babička. S tou rostou jedličky v les. Děkujeme vám za všechny krásné písničky. Jo! Já to dožíním panu Olířovi, který dělá na půl se mnou. Víte o tom, že dělám jenom slova.
A pan Udno, opravdu, jenom slova. A pan Udno zpívá ty nádherné, nádherné melodie. A co mi to dali? Můžu se podívat? Obrázky, no, z těch písniček. No tak. A když tak to panu Uhlířovi plejte na kopírce. Tak jo. Moc děkuju, mám radost. Thank you.